Hala Kristu, dobrý den, srdečně vás zdravíme z Fary Hradešinské z Hradce. A máme takovou prozbičku malou. Jestli někdo umí používat programy na dělání filmů, hlavně nám jde o to, aby prostě jako udělat z několika krátkých filmů prostě jeden delší, případně prostě dodělat nějaké napisy, takové jednoduché věci. Určitě mnozí z vás to umí, dělají takové věci, my to neumíme. My to neumíme, ale budeme rádi, kdy někdo se připojí z vás do našeho týmu a pomůže nám dělat takové věci, filmy, připravovat takové Však krátké filmy. to ve službě hlásání Božího slova. Takže je to prostě jako taková prosba pro všechny a zvláště mládež, protože já věřím, že drahá mládeži, vy se to učíte ve škole. Vlastně, tak proč byste nám nemohli pomoct? A budeme vděční, kdy nejenom se budete dívat na naše filmy, ale i taky nám se ozvete a budete ochotní nám v tom pomoct. No. A taky děkujeme za všechny komentáře. Můžete komentovat, můžete taky poslat nějakou zpětnou vazbu, to taky rádi uvítáme. Tak se mějte krásně. Zdravíme vás, my kněží. YouTubeři. S Pánem Bohem. S Panem Bohem.